Byla jsem tam já, pan ředitel a hlavně paní Přidalová, dcera Jušky Matěje. A prostě jsme mluvili o tom, co by mohlo být součástí těch oslav. Samozřejmě jsme velmi rádi, že to město Brušperk podporuje a vlastně, že to můžeme uskutečnit, že to můžeme uspořádat. Před pár týdny jsme vstoupili do nového roku 2022 a také tento rok je velmi významný pro naše město. Před třemi lety jsme slavili vznik města a tento rok je významný z pohledu kultury pro naše město, protože si připomínáme z té výročí narození Jošky Matěje a jeho 30. výročí úmrtí. Myslím si, že by byla velká škoda, kdybychom tohoto významného, slavného rodáka našeho města nepřipomněli. Proto naše základní umělecká škola Jošky Matěje ve spolupráci se spolkem Jošky Matěje a s městem Brušperk připravila dvě události, které si připomeneme. Chtěl bych všechny brušperské občany pozvat na tuto událost. 19.2.2022 to bude přesně 100 let, co se narodil Joška Matěj v rodné chaloupce v Brušperku. Když se často ptám svých přátel, známých muzikantů, schválně jim pustím hudbu Jošky Matěje a zeptám se jich, jestli poznají, kdo je autorem této skladby, tak mi zpravidla řeknou, že Leo Janáček. A to mě utvrzuje v tom, že Joška Matěj je nástupcem Leoše Janáčka, protože oba dva čerpali ze stejné studnice, kterým byl zdejší region Vlašska. Oba dva měli blízko k tomuto kraji a také se za života dvakrát potkali. Sice když zemřel Leo Janáček, tak Joškovi Matějovi bylo 6 let, takže ty vzpomínky jeho jsou strašně chabé, ale vzpomíná na to, že jednou při venkovské veselici na Okvaldech přišel Leo Janáček za otcem Jošky Matěje a ptá se ho: tuž to je váš ten synek, Matěju, tuž, aby se vám podařil. Takže tahle ta osudová věta vlastně ve Joškovi Matějovi zůstala spjata se vzpomínkou na Leoše Janáčka. Vím, že s pamětním kamenem za námi přišla právě dcera Jošky Matěje, že by se jí to moc líbilo, kdyby tady byla nějaká připomínka toho Jošky Matěje. Já si doufám říct, že to je vlastně už možná více než 20 let, kdy tohleto téma jako rezonuje. Nejdříve vlastně možná ve mně, protože já jsem jako student konzervatoře potřeboval mít nějaký téma pro absolventskou práci a měl jsem touhu poznat hlouběji právě tohoto zdejšího člověka, který se pohyboval v okolí našich spoluobčanů, tak jsem si teda dal za úkol, že zjistím, nebo že se seznámím s jeho životem, jeho tvorbou. Dokonce mě byla napomocná ještě tehdy žijící manželka skladatele a dcera paní Přidalová. No a to byl takový první kruček. Druhý kruček bylo udělení čestného názvu naší škole. To bylo v roce 2013, takže my jsme vlastně už trošku plánovali dlouhodobě, že se bude blížit rok 2022, kdy tady bude tohleto výročí, takže všechno vlastně spěje k tomu tak postupně. Takže nejdříve práce, moje práce, pak to bylo udělení čestného názvu Jošky Matěje a tak to prostě spolu souvisí. Pak to bylo o rok později, 2014, spolek Jošky Matěje, který vznikl vlastně nejenom pro propagaci díla Jošky Matěje a pro hlubší povědomí nás občanů o tomto člověku, ale také vlastně je to spolupráce s naší školou, kdy tady předsedkyně spolku, paní zástupkyně, připravuje
takové akce, které jsou vlastně propojené s chodem naší školy. Ano, my se právě opravdu hodně spolupracujeme se základní uměleckou školou, protože máme spoustu dětí, které by tady chtěly chodit studovat, ať už výtvarný nebo hudební obor. A prostě jsme uvažovali, jak by to té škole pomohlo, jak by to pomohlo těm dětem. Já jsem už tady působila jako pedagožka a viděla jsem tu prostě těch hromadu dětí. Měli jsme spoustu telefonátů rodičů, že jsou teda velmi rádi, že si tady mohli přijít udělat talentovku a že jim velmi líto, že jsme je nevzali. A já jsem uvažovala nad tím, jak to udělat, jak jim pomoct, abychom jim ten okruh toho vzdělávání trošičku rozšířili. A právě v tom přišel pan ředitel, že bychom mohli založit nějaký spolek a že by chtěl právě oživit i to jméno Jožky Matějev tady v kontextu toho spolku. Já jsem říkala, to není vůbec špatný nápad, protože já jsem třeba odchovanec tady Brušperské základní umělecké školy, ale vůbec jsem nevěděla, že tady nějaký Jožka Matěj je. Že tady byl, že to byl hudební skladatel a že se tady narodil. A to jsem se dozvěděla až na střední škole. Střední, nebo možná dokonce až na vysoké, pan profesor Jiří Grossman v hodinách harmonie a kontrapunktu se ptal, odkud jsem, já říkám, já jsem z Brušperka, a on mi říká, rodiště významného hudebního skladatele. Tak jako jsem se zarazila, protože jsem vůbec nevěděla, o co jde, a začala jsem trošičku, tak jsem zjistila, že to byl Jožka Matěj. A právě v roce 2014, myslím, že to byl srpen, kdy jsme se rozhodli, že spolek založíme, vlastně na popud pana ředitele. A jsem moc ráda, protože to zatím splňuje ten účel, který my jsme si dali za úkol nebo za cíl. Za prvé pomáháme škole, pomáháme dětem a snažíme se toho Jožku Matěje těm lidem přiblížit. Není to lehká cesta, ale snažíme se. Já jsem poznal hlouběji rodinu Jožky Matěje právě až když jsem začal tvořit tu svoji první práci pro potřeby konzervatoře, abych ukončil studium, tak jsem začal spolupracovat s paní Matějovou, manželkou Jožky Matěje, a nyní vlastně jak já, škola, tak i spolek Jožky Matěje spolupracuje s paní Přidalovou, což je dcera Jožky Matěje. Ta je dokonce členem našeho spolku a podílí se spolu s námi na přípravě těchto akcí. Takže paní Přidalová je jako součástí už našeho života, školy a spolku Jožky Matěje. Jožka Matěj zemřel v roce 92, když mě bylo 13 let. Takže je možné, že jsem ho potkával, jak jsem zmiňoval, v hospodě asi ještě ne, tam jsem nechodíval. Ale třeba na procházce u svatého Marka, nebo když se pohyboval v našich uličkách, je možné, jenomže já jsem nevěděl, že tento pán je třeba onen slavný Josef Matěj, ale mám takovou jednu vzpomínku, která se váže na pohřeb pana Matěje, kdy proběhl, byl to vlastně jediný pohřeb, který pamatuju, že proběhl po revoluci průvodem z rodného domu pana Matěje průvodem do kostela, kde byla služena mše svatá. Já jsem tehdy jakožto malý kluk ministroval a pamatuju si, že jsem právě stál v tomto domě vedle kněze patera Karla Gulmana jako asistent kněze, takže to byl takový můj smutný a jediný okamžik, kdy jsem zřejmě viděl pana Matěje. Ano, jak říkáte, už nemohl ke mně promluvit. Kdy promluvil on ke mně? Já vlastně ani nevím. Možná, že to bylo až v šestém ročníku na konzervatoři. Možná to bylo i dříve, opravdu nespomínám, protože v naší rodině se o něm mluvilo. My jsme muzikantská rodina, můj děda, jak jsem již zmiňoval několikrát, vlastně byl varhaníkem, houslistou, byl prvním ředitelem zdejší hudební školy.
A sice já jsem dědu už nezažil, ale v naší rodině se tradovaly různé příběhy, historky, povídalo se jak o mém dědovi, a tak také o panu Matějovi. Takže možná, že tam někde je ten zárodek toho, proč jsem se mu začal věnovat hlouběji. Ale také vlastně touha poznávat jeho dílo. Takže pro nás je to opravdu, je to velmi nepoznané. Já to řeknu škaredě, ale Jožka Matěj si za to mohl možná sám, protože on, jeho tvorba je velmi složitá pro interpretaci. To znamená, že málo kdo si tady z nás žáků, učitelů, muzikantů dokáže to konkrétní dílo nastudovat a provést, protože, jak jsem zmiňoval již dříve, psal konkrétním umělcům na míru. To znamená, že jeho skladby se pohybují i kolikrát na hraně technických možností daného nástroje. Když vzpomenu jeho slavný trojkoncert, jeho asi nejznámější dílo vedle opery, trojkoncert pro lesní roh, trubku, pozvon a orchestr. Trojkoncert, protože je to vlastně trojkoncert pro tři solové nástroje. A všechny nástroje, nebo všechno, napsal to tak, že samotní interpreti měli s tím co dělat, aby to technicky uhráli. Protože Josef Matěj využíval, jak jsem zmiňoval, vlastně ty technické možnosti toho nástroje až po samotnou hranici, kdy je to hratelné. V tento den teda proběhnou čtyři události. Začneme v 9 hodin v kostele svatého Jiří, kde bude sloužena mše svatá. Bude ji sloužit zdejší pan farář páter Karel Javorek spolu s děkanem Mysteckým páterem Danielem Výchou. V 10 hodin bude otevřena výstava v Národním domě, kterou připravuje Národní dům ve spolupráci s naší školou. V 11 hodin bude na přání dcery Jožky Matěje vysvěcena kaple u rodného domu Jožky Matěje, protože součástí domu, který nyní již nestojí, také byla vitrínka, kde stávala soška svaté Anny. A dům nyní nestojí, ale na místě, nebo kousek dále na pozemku, kde stával dům Jožky Matěje, je zbudována již několik let kaplička svaté Anny a na přání teda dcery bude kaple duchovními správci požehnána. A taková tečka této oslavy bude u svatého Marka na kopci, kde Jožka Matěj trávíval svůj volný čas. Říkával, že to je místo, kde vlastně vznikla veškerá jeho tvorba, kde nacházel inspirace, kde slyšel invence z větru, ševelení ptáků a tak dále. A právě na tomto místě bude odhalena pamětní deska, která bude připomínat právě tuto událost. Jednak, že zde tvoříval Jožka Matěj a také, že je to právě 100 let, kdy si připomínáme jeho výročí narození.